Rukulí vám dámy, poklona pánové, vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, právě začínáme. Když ta role je pěkně napsaná, máš dobrý dialog, dobrýho kolegu, dobrýho režiséra, tak je to vlastně svým způsobem zábava. Představa, že s Matějem, se svým synkem, budu hrát golf a ještě si zaližujeme, tak tohle, kdyby mi spadlo z hůry, tak budu úplně nejšťastnější táta na světě. Začíná další díl Ušáku a to znamená jediné, že je pro vás připraven domácí úkol. Tedy krátké video, které připravil host, který si za chviličku do mého nejoblíbenějšího křesla sedne. Já jsem unavený. Každou chvíli nás může někdo přistihnout a půjdeme do tepláku. To bude dobrý. To nebude dobrý! Cvičný. To by bylo těch 150. Čtyřka železa. Tak a po zkoušce můžeme v klidu na golfíček. A my jsme na golfovém hřišti v Motole. Hezká rána. Golfíček úspěšně za náma, devítka za 46 ran, to je celkem dobrý. A teď si dáme ještě představení, kdo je tady ředitel, nějakou 375. reprízu. A pak ve Stodůlkách u nás dvě piva a krásný den je za náma. Ušáku sedí Kamil Halbich, vítám tě. Děkuji za pozvání. Sedí se dobře? No sedí se právě, přemýšlím, jak to mám sedět, aby to bylo přirozený a nebylo to žoviální takový, víš, jako že jsem na návštěvě. Že? To je taková past, abyste lidi cítili fakt pohodlně. Musím říct místo, kde já jsem se vždycky cítil skoro nejlíp v životě, kam jsem se jako malej utíkal. Máš taky takovéhle místo? Jenom tvoje? Člověče už ne, protože já jsem vyrůstal v Liberci a když jsem šel na Damu, tak jsem ještě do Liberce jezdil, pak se naši bohužel rozvedli. Byt se prodal a babičky už nejsou, a takže jako vlastně ne. No. Ale v tom Liberci u babičky z máminy strany, tam jsem těch míst měl jako hodně, teda, no, ale už všechno je pryč. Já to znám trošku, když mluvíš o Liberci od tvého kolegy Ládi Hampla, který je pořád zapřísáhlý Liberečák, nedá na tohle město dopustit. Jak to máš ty s tím vztahem, když už takovou dobu žiješ v Praze? Já jsem Liberečák žijící v Praze. Vlastně jsem to spočítal jednoduše, že v Praze žiju díl, než jsem vlastně byl v Liberci. Ale kdykoliv se tam vrátím, tak to je až takový, že ti naskakuje husí kůže, protože já měl krásné dětství díky rodičům a prarodičům a mýmu bráchovi a tak prostě. Takže prostě mám takovou těžkou nostalgii. Jo. A já když přijíždím třeba, většinou dělám to, když je čas, tak si autem objedu to, kde jsme bydleli a kde jsem chodil do školy. A vždycky si přeju tak pomyslně mít ten Arabelin prsten a ten víkend třeba u těch prarodičů prostě vrátit. Když jsi mluvil o rodičích, tak ty jsi měl vlastně, jak já jsem se dočetl, i kliku v tom, že oni tě nezrazovali od toho, když jsi vyjevil touhu být hercem. Mnohdy se stává, prosím tě, vystuduj něco pořádného a teprve potom mysli na herectví. Je to tak, no. Dokonce mamka, ta mě v tom hodně podporovala. Myslím si, že to bylo kdysi, když ona byla mladá, tak to bylo její tajné přání. Ale pocházela víceméně z dělnické rodiny, můj děda byl vlastně takový dělňas. Tak ten to striktně zakázal, takže mamka to vlastně se k tomu vůbec nedostala. A táta mi v tom nebránil. Táta mi v tom nebránil a měli jsme to tak, že já jsem se k tomu rozhodl tak ve 12-13 letech. Tak jsem si vybíral třeba představení v Praze, kdo v tom hraje, kde se to hraje a tak dále. Takže jsme jezdili do divadla ABC, do Tylova divadla, dneska Stavovskýho. A táta prostě v tomhle byl aktivní, lístky sehnal a tak jsme na víkend prostě jeli do divadla. Takže našim, nebo mým rodičům strašně děkuju za to. No. A nestalo se někdy, že by si v průběhu kariéry litoval to, že jsi se rozhodl právě jít touhle cestou? Jako přímo litoval to ne, ale když prožíváš nějaký nepříjemný období prostě v životě, jako to má každý, tak není úplně potom jednoduchý prostě v 6 bej v divadle a už jenom to, aby nikdo z tvých kolegů to nepoznal, jednak aby si neotravoval se svýma problémama, aby to divák samozřejmě nepoznal, tak tam si pak říkáš, jako mám to zapotřebí, jo, nebo, ale když to vemeš, jako
jako spíš nějakou terapii dvouhodinovou na tom jevišti, tak se to dá. Takže abych odpověděl na tvoji otázku, že bych vyloženě odešel od divadla nebo od herectví, to ne. Teď tvrdě pracujete na premiéře a ve Švanďáku, tedy ve Švandově divadle, což je, byť už nejsi ve stálém angažmá, pořád tvůj domov, říkám to dobře. Je to tak, no. A můžeš to trošku přiblížit, kromě toho, že v téhle hře vystupuješ s Michalem Dlouhým, což je tvůj velký kamarád. Ano. No, je to tak, že my už víc než 10 let hrajeme představení, kdo je tady ředitel, který má nějak přes 370 repríz vyprodaných. A náš pan ředitel Daniel Hrbek a zároveň režisér se rozhodl před rokem, že napíše hru vyloženě pro nás dva. Samozřejmě v tom účinkují i naši kolegové a kamarádi, ale ta dvojice hlavní ústřední je psaná jako na nás, na naše tělo, a což se mi teda stalo poprvé v životě. A mělo by to být v úvozovkách takový pokračování toho ředitelého. Jak dlouho se zkouší takováhle hra? 2 měsíce plus minus 2 měsíce, soboty, zkoušky jsou 4hodinový. A někdy i díl, ale ten komfort si málo který divadlo může dovolit. Já bych asi nebyl schopen každý den přijít do divadla a zkoušet vlastně pořád to samé a jinak. A třeba s jiným náhledem, s jiným prožitkem. A vlastně i v těch zkouškách se otvírat, dávat ze sebe spoustu věcí. Že tohle pro mě je to nejtěžší, co vůbec herectví nabízí. Já tě rozumím, no. Co se týká toho otvírání, to se vlastně naučíš, nebo přiblížíš se k tomu na té divadelní fakultě. Já si pamatuju, my jsme byli první studenti Tomáše Tepfra, který nás neměl na herectví, ale na techniku mluveného projevu. A ten nám říkal, že my jsme tam samozřejmě, já z Liberce, kluk, introvert, uzavřený, že? A on nám řekl, do půl roku se nebudete stydět prostě slíknout na Václaváku, obrazně řečeno. A je to právě, já si myslím, že zajímavý herecký výkon začíná tam, když právě dáš něco ze sebe samozřejmě, když prostě dáš nahlídnout prostřednictvím té postavy, ale dáš to ze sebe. Že? Takže jako máš pravdu, že to samozřejmě je těžký, ale zároveň je to nutný, a když ta role je pěkně napsaná, máš dobrý dialog, dobrýho kolegu, dobrýho režiséra, tak je to vlastně svým způsobem zábava. Teda. Ty jsi v posledních měsících, pokud to tak můžu říct, v divadle víceméně tuplovaně, protože hraješ v divadle hru o divadle, ale taky jste točili Za oponou, seriál, který je o divadle, kde hraješ postavu fyzicky poněkud neduživého režiséra. A není toho divadla trošku moc najednou? Je tam ale výhoda, protože to prostředí znáš, jo. Takže se lehce domluvíš potom s režisérem, vlastně v jakým žánru to má být. Jo. To je někdy celkem jakoby obtížná věc, ale tady díky tomu, že tam hrál Hynek Čermák, Lenka Korbotová, Jarda Plesl, Simona Babčáková a další, tak jsme jako do toho vklouzli a nás to strašně bavilo. Když Dan Pánek, režisér, sehnal takovouhle grupu lidí, tak je strašně těžký to dát dohromady jakoby organizačně, jo, protože zájezdy, představení a tak dále, Hynek, natáčení, jiný, že. Takže jsme třeba, nevím, 2-3 hodiny spánku, ve 4:30 jsme byli v úvalech a točili jsme. Ale i v těch 5 ráno, když rozesměješ kameramana nebo toho režiséra, tak víš, že to je ta správná cesta. No. Takže mě to bavilo, hrozně mě to bavilo. Herectví, to jsou emoce, to jsou taky ambice, to je taky chuť být, vidět v tom dobrém slova smyslu. Já umím a tu roli prostě zvládám. A teď se tam taky, tak jak je to třeba ve sportu, můžou třískat ega. Je to tak, no, samozřejmě, ale já nevím, jak bych to přirovnal. No, prostě, já nevím, ten Jágr, tak už taky se musí upozadit, že jo, teď teda jsem použil jako tady tu modlu hokejovou a je to ve jménu prostě toho manšaftu. A na tom divadle nebo v herectví je to podobný, že každý je svým způsobem egoista. Ale když budeš zkoušet divadelní hru, teď třeba konkrétně mi o 5 lidech, a to ego nepotlačíš a budeš se sám prosazovat, tak to bude na úkor té inscenace. A my už jsme natolik dospělí, teda kor třeba my s Dlouhánem, že samozřejmě v tom není problém. Jo. Ale máš pravdu, někdy to jako třeba při natáčení se potkáš s nějakým hercem nebo herečkou poprvé, tak se tak jako oťukáváte, protože nevíš, jestli on se prostě jako nějakým způsobem chce dostat, obrazně řečeno, jako víc na tu kantnu. Taky jsem to zažil, teda musím říct.
Když už jsem tady zmínil jednou Láďu Hampla, který taky v Ušáku seděl, a povídali jsme si i o jeho hře, kterou hraje sám celou dobu, sudí ho. Ty máš ambici, která jde třeba tímhle směrem? Mít najednou celý ten prostor jenom pro sebe? Ne, já se ti přiznám, že mě to... Já jsem teda neviděl Láďu tady v té hře, i když si slibuju, že to musím jako schlídnout. Ale mě to neláká ani jako herce a moc ne ani jako diváka. Ale když už jsou na tom jevišti dva herci, nebo dva lidi, může to být samozřejmě herec, herečka, nebo herečka, herečka, tak to mě baví, protože dialog ti prostě dává, je tam nějaká napojenost, proto je každý představení jiný, ale to monodrama mě úplně jakoby nebere, no, se přiznám. Já když koukám na něco, kde má být humor to, že někdo někam upadne, tak to mě teda fakt nebere. Já mám rád třeba starší anglické hry, kde ten humor je ve slově. Já ti rozumím, ale já ti musím říct, že mám rád obojí, jo, protože když se podívám, nebo anglický humor, poker face, jo, miluji třeba humor Petra Čtvrtníčka, toho teda myslím tady taky mě, tak to úplně osobně se vlastně neznáme, ale ten je pro mě strašně vtipný. Jo. Vlastně s vážnou tváří. Jo. Ale zase, když někdo někam upadne, tak záleží, jak upadne, beze slova. Tak třeba miluju mistra Bína. Prostě to je vymakaný. Jako, a tam skoro nemluví. Že jo. Starý grotesky, jako Buster Keaton třeba. Takže já ti nemůžu odpovědět, že slovnímu dávám přednost před jakoby situačnímu nebo to. Je známá věc, že ty jsi daboval Rimra z Červeného trpaslíka. A tam si právě myslím, že tam je to položené právě na textu, protože tam se s tím moc v tom prostoru moc udělat nedá. Že? Já teda to obdivuju, protože podle mě tam jsou mraky textu, jo, a podle mě to museli umět nazpaměť. Jo. A to já teda bych byl úplně zoufalý. On už jenom to dabovat je šílený teda. A dokážu si představit, v jaký časový tísni to dělali, takže ty museli do sebe valit tuny textu. A ještě úplně přesně, protože to je v notičkách vlastně napsaný, že? Četl jsem s tebou rozhovor, kde mluvíš o tom, že tebe by nebavilo dělat divadlo pro 5 lidí, kde si všichni pak zatleskají, jak je to úžasný, jak je to skvělý, jak je to hluboký, protože to vlastně není divadlo. Tak jsou třeba herci, kteří chtějí dělat ten underground, jako já jim to neberu, ale já bych si na to hrál, já bych to prostě... Já neříkám jako za každou cenu rozesmá, to vůbec o tom já nemluvím, ale fakt kdyby mi někdo jakoby čistě teoreticky poručil, dělej divadlo prostě sklepní a musí ti být jedno, jestli tam přijde, já nevím, jeden divák nebo 5, ale musíš to tam, tak bych šel od té profese. Já tu zpětnou vazbu potřebuju. Jo. Konec konců, když v těch 12-13 letech jsem začal o tom herectví uvažovat, tak to vzniká tak, že prostě, já nevím, seš vyvolaný, já nevím, z matiky, teď jdeš před tu tabuli, víš, že nevíš vůbec nic a teď tam je třeba, nevím, se na tebe dívá holka, do který seš platonicky zamilovaný, tak to musíš převíst do nějakého hereckého výkonu, do nějaký komiky, že jo, lehce, že jo. Takže já jsem to pak dělal i na Gimplu, protože moje přítelkyně se mnou chodila do třídy. Oba si pamatujeme doby, kdy hlavním stimulem veškerého našeho jednání bylo, teď se mnozí leknou, ne jít za slečnama, ale nejít na vojnu. To by se to taky povedlo. Mně se to povedlo, ale to byla velká dřina teda. No. To už jsem byl v divadle pod Palmovkou, dokonce jsem hrál Hamleta. My jsme zkoušeli ještě jednu inscenaci a odborný poradce tam byl psychiatr. Jo. A Zdeněk Žák, můj kolega tehdy z divadla, říkal, běž za ním po premiéře, běž za ním a to. A já jsem se strašně to... A ještě Martin Zounar, myslím, u toho byl. Tak mi to domluvili a já se jako ze strachem jsem mu teda ten svůj problém řekl. A on byl úplně nadšený. On úplně jako rozkvet, jako jo, a uděláme to na tohle, na tohle, na tohle. No a pak jsme to takhle dokopali. A já jsem teda šel k tomu odvodu a za týden mi přišlo, že teda jako, že nemusím, jo. A já jsem to oslavil v divadle a ještě někde různě. Jo. A nevím, jestli tohle mělo vliv a mě za týden přišla nová obálka, že mám jít na přezkum. Jo. Tak jsem letěl za tím psychiatrem do Střešovic. Pamatuju si to do teďka. 7 ráno, sníh, tma prostě. A to. Teď jsem mu to řekl a on říkal, běžte tam znova a nic nesmíte přiznat. Nic prostě. To byly testy, tam měli skoro 800 otázek, protože on mi řekl, to poznaj, jo, ale vy to nesmíte přiznat.
Tak jsem tam přišel v těch, nevím, 7 ráno, tam seděla čerstvá absolventka medicíny a takhle zavřela všechny dveře, dala mi kafe, banán a říkala, tak pane Halbich, jak to s váma je? A já jsem jí řekl pravdu. A ona mi řekla, a já vám to zařídím. Když spolu mluvíme my dva, tak nemůžeme vynechat golf, protože to je v posledních letech výrazná náplň tvojího života. Tenhle sport tě okouzl, což já pochopitelně vítám. Tak kolikrát jsi zahrál letos? Letos už jo, jako asi teď jsem byl předevčírem. Já myslím tu devítku v Motole, že já to mám 5 minut ze 100 důlek, tak vždycky si jenom zjistím, jestli tam je volný tea time a jako jedu buď na blind, nebo tam zavolám. Tak já už jsem hrál asi možná 10krát, jako tu devítečku teda. No. A jsou vidět pokroky? Míro, teď se stalo to. Když jsme se bavili naposledy, tak já speciálně v tom Motole na devítce zápasím kolem těch 50 a většinou je to, protože seš 3krát pod stromkem, prostě minimálně. Jo. A vždycky v kopci. A vždycky v kopci, tam není rovina, že jo, víme to. Jo. A teď jsem začal ten balón zasahovat opravdu jakoby čistě. Vždycky jsem to dával před, takovou tu motiku. A teď se mi to daří, takže jsem delší. A poslední 3 hry jsem šel 46, 44, 46. A zase jsem byl 3krát pod stromkem. Takže když člověk ubere tohle, tak si myslím, jako dostat se na těch 42. Pro mě. Takhle. A nutíš i synka, aby hrál? Včera jsme byli na tréninku. Já jsem mu dal právě, že oni tam mají takový jako pěkný tréninkový centrum pro děti od Mrňousů, že mýmu Matějovi je 6,5. A včera taky vyhrál, tam prostě měli nějaký to a dostal to do vzduchu, jako jo, takže já jsem byl úplně nadšený z toho. Já mám takový svůj sen, říkám, já, naši mě nenutili do sportu, já jsem si tu atletiku našel sám, prostě, nebo díky i bráchovi, ale když Matěje by to bavilo, jo, tak já budu úplně nejšťastnější, protože budu mít parťáka prostě a mám takový plán, mám kontakt někde do Rakouska, do penzionu, kde jsou Češi golfisti, a 5 kilometrů od toho penzionu je golfové hřiště a 15 kilometrů zhruba je ledovec. Takže já bych jako v létě představa, že s Matějem, se svým synkem, budu hrát golf a ještě si zaližujeme. Tak tohle, kdyby mi spadlo z hůry, tak budu úplně nejšťastnější táta na světě. Ty jsi to zmínil, atletika. To já vím, že jsi byl dobrý, povídali jsme si o tom před lety. A zajímalo by mě, jestli to potom vlastně pomáhá i v té herecké profesi. Protože ty musíš chodit na pohybovou výchovu na škole. Tak. Takže si říkám, že někdo, kdo dělal atletiku, což je vlastně ideální průprava, to pak musí mít jednodušší i v práci jako takový. Já když jsem nastoupil na Damu, tak tam toho pohybu bylo strašně moc. Takže jsem úplně vítal, že jsem tu atletiku dělal. A obdivoval jsem mý spolužáky, který třeba nesportovali, že to vlastně na škole jakoby stíhají. Jo. Ale speciálně ta lehká atletika, to je velká devíza pro tuhle profesi. Jo. Kolikrát jsme třeba, nebo příklad ti dám, jako extrém, ve Švanďáku jsme před lety dělali komedii dell'arte, což prostě to je jakoby pohybový všechno, každá figura má prostě svůj rytmus a tak dál. A to ten sport se ti strašně hodí teda, no. Lidi mají zafixováno, že Národní divadlo to je ta Wembley. A byl to taky pro tebe, když jsi tam působil nějakou dobu, že to je něco víc než jiný? Míro, pro mě to bylo, protože já jsem tam hostoval, když si mě vybral tehdejší šéf činohry, pan Milan Lukeš, který omlazoval soubor, nastoupila tam Simona Postlerová, Bára Hrzánová, Honza Šťastný a tak dále. A on věděl, že prostě musí ten soubor omladit. A já jsem skočil do inscenace, která se zkoušela už 14 dnů a potřebovali zalternovat Jirku Langmajera, kterého jsem do té doby osobně neviděl, jenom jsem ho znal z televize. A já přišel na zkušebnu a tam byl prostě Boris Resner, Jan Vala, Pepa Vinklář, a takováhle Petr Štěpán je takováhle plejáda hereců. Jo. Takže já potom jsem tam chodil do toho divadelního klubu, to bylo na Nový scéně, že tehdy ty Lovodivadlo bylo zavřený, stavák byl zavřený, hrálo se jenom v kapličce na Nový scéně, tak jsem chodil tam a kolem mě prostě chodil ještě pan Hrušínský, pan Macháček a tady ty prostě. Jo. Takže pro mě v tu dobu to byla meta, jo. Ale přiznám se, že teď už ne, teď ne. Ty jsi vždycky mluvil o tom, že divadlo je absolutní základ a divadlo tě baví. To tě baví na tom herectví. Že věci jako film, jako televize, že vlastně fajn, ale není to priorita. Pořád to takhle zůstává? Je to stejný, protože jak jsi se ptal na ten sport, tak já si myslím, že když jdeš před tu kameru, tak máš z toho divadla strašně natrénováno.
když ti režisér prostě řekne, tady to je moc, tady to je málo, tady je, tak už tu prostě už na to slyšíš a okamžitě jako motor seš nastartovaný a už dokážeš na to okamžitě reagovat. Jo. A to je díky divadlu prostě. Tak já ti popřeju, ať se ti daří na divadle, ale i kdekoliv jinde, ale samozřejmě ze všeho nejvíc na golfovém hřišti, protože to je to, co je pro nás důležité. Míro, sezóna nám začíná. Viděl jsi Tigra? Já ho komentoval. Ty jsi No, já jsem idiot. Já to ještě teda musím říct, jo. My jsme byli, nějak v neděli jsme s klukama, s mým kamarádem Jirkou Zelenkou, bývalý hokejista spartianský, tak chodíme v neděli odpoledne do cukrárny a nějak dáváme si 3 sázky na nějaký zápasy. A já jsem říkal, kluci, vy to budete pak hledat na internetu, neříkejte mi výsledek golfu, protože on to šlo ve 3, no, kvůli nějaký bouřce nebo něco, no. Takže já jsem si to od těch 9 do té 1 dál, nevěděl jsem výsledek. Takhle jsem si otevřel tu 7, jako vždycky. No a zase husí kůže prostě, jako jo, když byl ten konec. A ještě ti řeknu, víš, kdy jsem byl přesvědčený, že vyhraje? Když ten Molinari, já nevím, která to je jamka, to dal do té vody. 12. A ten Tiger se jenom podíval, měl žvejkačku, já jsem ho nikdy neviděl na golfu žvejkat. Jo. Vzal si, teď nevím, nějaký železo a dal to na jistotu na ten green. Byť to bylo 12 metrů, pak s odřenýma ušima dal ten par, ale tam jsem věděl, že to dotáhne. Já mám pocit, že on to věděl už na začátku toho turnaje. Nějak to bylo ve vzduchu. No tak já ti popřeju, ať ho statečně doháníš na golfových greenech. A děkuji za návštěvu a budu se těšit, že nám, divákům, zase něco moc hezkého hodně brzy předvedete. Míro, děkuji za pozvání a hezkou hru. Děkuji. Tohle byl doposavat poslední díl Ušáku. Pokud chcete vědět, kdo se do mého milovaného křesla ponoří příště, tak odebírejte tento kanál na YouTube. Tuto cestu bych vám doporučil tak jako tak. A taky se můžete podívat na Facebook anebo na Twitter a jestli si chcete popovídat, tak vám nabízím hashtag Ušák Talkshow. Mějte se fajn.